Zdravíme všechny čtenáře e-reportu. Zdravím vás, protože dneska máme press day a součástí toho je udělat zdravici pro vás. A říct, že vychází naše bestovka, která se jmenuje 25, dvojcedečko, dvojkazeta nebo trojvinyl, ale ten bude až v září, který obsahuje 21 hitů našich starších a 4 nové písně. Takže jestli vás to zajímá, budeme rádi, když si je poslechnete. A v září na Strahově. Čau.